Sláva, sledání blbýho a blbějšího. Chlape, strašně rád tě vidím. Fakt hezky voníš. Radši jdi ode mě, co je to s tebou? Co je? To nemůžu obdivovat vůni jinýho pěknýho chlapa. Když nejsi ve vězení, tak ne. Tam jsi teď byl? Skoro, na Aljašce. A co ty? Co ty pořád děláš? Furt to samý, díluju, pěstuju a trochu cvičím pilates. Ne. Já to miluju, kámo. Skvěle se protáhneš, dá ti to pocit síly a je ti pak báječně. Sexy instruktorka. Prdelka jako broskvička, nejradši by ses do ní pěkný, kousný. Pěkný.